vám všem hezké sváteční dopoledne. Neděle je dnem svátečním a ta dnešní u nás v Rimí je sváteční dvojnásob. Vítáme totiž to nejvzácnější, co máme, a to jsou naše děti. Děti, které se jednou stanou nositeli našich myšlenek, moudrostí a zkušeností. A snad právě proto se nad dětmi zamýšlí tolik moudrých a známých lidí tohoto světa. Pojďme si nyní společně některé jejich zajímavé myšlenky připomenout. Německý spisovatel Johann Wolfgang Goethe nám zanechal velmi dobrý návod na výchovu dětí, napsal totiž: nemůžeme děti tvořit podle své vůle, musíme je mít, milovat a vychovávat co nejlépe a jinak je nechat na pokoji. Známý dětský psycholog Zdeněk Matějček tuto myšlenku rozvíjí ještě dál, když říká, že bordel v bytě, chytré dítě. Neznamená to však, že děti si můžou dovolit vše. Učitel národu Jan Amos Komenský vám, milí rodiče, dobře radí. Ačkoliv se zdá, že dítě je andílek, přece potřebuje metu. Ale i přes veškeré snažení každého rodiče občas napadne, že se mu výchova nedaří. V tomto případě si vždy připomeňte slova švýcarského lékaře a psychoterapeuta Karla Gustava Junga. Existuje-li něco, co chcete změnit u svého dítěte, zamyslete se nejprve, zda to není něco, co byste chtěli změnit u sebe. A konečně, že ani děti to nemají rodiči vůbec jednoduché, připomíná autor Malého prince, francouzský spisovatel Antoine Saint-Exupéry. Dospělí sami nikdy nic nechápou a děti hrozně unavuje stále a stále jim něco vysvětlovat. Děti musí být k dospělým hodně schovývavé. Zkrátka být rodičem je jedna velká radost, a k ní vám chci, milí rodiče, popřát hodně životních sil, trpělivosti a radosti. A vám, milé děti, přeji, abyste vyrůstali do síly, abyste vyrůstali do krásy, abyste vyrůstali k radosti ovce. Narodil se človíček, spinka malý osíček, na svět přišla holčička, vonavá jadlíčka, miminka jsou dva cizaká, miminka je na řezba, už jsou tady lidičky, rostou na Thank you.
Nebereš? To je jedno.